My jsme chytřejší než nějaký on. My máme totiž mozek. Takže můj plán A zní, že v sobotu, jestli získáš titul WCW Hardcore Championship, ho odezdáš svému králi. Bůh smrti dá titul svému králi. Dobře? Tak. Vás prostě nenapadlo nic lepšího, než si ten váš tajný sněm udělat u mě v kanceláři. Výborně. Gratuluju. Viděl jsem na plotě napsanou báseň, já ti řeknu. Král slova Kuba a jeho neoholená huba mají IQ zhruba jako vyháraná čuba. Já to nepsal, to tam bylo. Hele, přišel jsi ke zpovědi? Tak to si přišel na pravé místo, protože ten nic nevykecá, ten nedá dohromady ani větu. Přátelé, nicméně vyslechl jsem váš úžasný rozhovor. Musím říct, docela fajn, ale nepočítali jste si jednou maličkostí. Se mnou. Provedl jsem menší změnu plánu. Ten zápas, o kterém tady tak usilovně kujete pykle, totiž bude eliminační. Omluvte mě. Eliminační sakra! Klid, to chce zatracený, klid, zatracený. Pozor. Boh má druhý plán číslo 2, plán B. My dva půjdeme proti těm 2 šaškům. A potom si dáme jenom jeden na jednoho, my 2 proti sobě. A já ti odpočítám. Chytrá, jo. Já jsem epocha. On je epocha. My jsme epocha. Zakázka, co jsi smyslel? Co? Chci se rozejít ještě před Prahou? Ty bastard. Pojď! Bastarde. Ne. Bastarde. Tak jsem přijel až z mojí daleké Moravy, z mojeho milovaného města Olomouc. Přijel jsem sem ze 2 důvodů. První důvod je, že už mě nebaví poslouchat keci těch 3 hvězd, kteří si furt odvážují říkat, že jsou nejlepší nováčci, že tady toho nejvíc dokázali a tak. Všichni totiž zapomněli na jednu důležitou věc, a to na tu, že nováčka roku 2014 jsem vyhrál právě já. Lidi si zvolili mě, že chcou vidět pořádnou show a taky ji uvidí. Proto jsou tady, abych dostal zápas a dal lidem to, co chtějí. Druhá věc je ta, že už mě dál nebaví koukat, jak ten super tým doktora Popova a Sebastiana
napadají ostatní wrestlery a začínají se to tady přivlastňovat. Jsem proto tady, abych pomohl ostatním tenhle ten super tým zničit. Tak co? Zase si povalej buštíku! No jo! Ty pečky, co? Tak co? Dobrý den, ve spolek. Už zase. Už zase. Pěkné přivítání Těší mě to. Ne? pro našeho zápasníka Solomouce. Proč má možnost tě podání pozvat? Ještě si pokecáme Na nad to máme lahvinkou čas. a Nad moravským vínem. nad moravským vínem samozřejmě. Beru ti za Fuj, slovo. Morava. Přátelé, poslouchejte. Už mě to nebaví Nás nebíde. pozorovat. Nás vůbec. Nás vůbec. Nás to nebaví vyhlídnout si jednoho a pak ho jít ve třech skopat. Chápu, to by nebavilo nikoho, protože to je zbabělost. Prostý pravidlo. Prostý pravidlo. Srabové. Když oni vám chtěli jenom nabídnout, abyste si sedli na přátelský pokec a dohodli jednu záležitost. Poslouchejte mě dobře, přátelé. Mě už opravdu nebaví tyhle ty vaše spory, tyhle handrkačky, tyhle ty zápasy ad hoc. Já vám dám šanci, abyste si to vyřídili jinak. A proto vyhlašuji turnaj v piškvorkách. Nedělám si srandu. V Praze. To vůbec není vtipný. V Praze se utkají tyhle ty dva vaše skvělé týmy 3-3. Co? Vyřídíte si to jednou provždy, vyřídíte si to oficiálně podle pravidel. Po třetí už. Po třetí půjdou podvádět, chtěli říct. Ale vyhrajem. Hlavně je to, kdo zvítězí, ne jak zvítězí. Víte vy co, vaše výsosti? Fajn. My se s nima utkáme, ale pak za náma nechoďte. Nebrečte nám tady, že nemáte na rostru dostatek talentu, protože tyhle neschopný špekáčky mi posíláte do zápasu. Jo? Děkuju převelice. To byl proslov, to byl statement od Sebiho. Ale má pravdu, ne? Ano, Sebi má vždycky pravdu, v pořádku, My uznávám. všichni tři tady máme pravdu. Jo, máte všichni pravdu. Takže máme. přátelé, připravte se na Prahu, protože v Praze bude souboj týmů. Předpokládám, že takový, jaký jste ještě nezažili, protože emoce jsou v skutku vystupňované. A já osobně se těším na to, jak tento konkrétní souboj dopadne. Přátelé, užijte si to tak, jak si to užiju já. A vy dávejte dobrý pozor. Jestli vás napadne nějaký podraz, Co? nic. Tak musí to speciálně vyřídit. Neukazuj to neslušný. Blahys vyhrožuje někomu jako jsem já. Jo. Koukni se mi do očí a řekni, že věříš tomu, že mě porazíš. Nikdo tomu tady nevěří, protože v tobě není ani špetka talentu jako ve mně. Kde máš své plesnivé karty, co? Klid, pojď. Měl jsi jeden jediný zápas. A už Poslal jsem jsi to byl sám. lepší než ty. Peseš nula. Ty si nic Stejně jako nevyhrál. ty, stejně jako ty, stejně jako ty. Pojďte. Jak dlouho trvá jedno kolo je nám online? Vejdeme se do toho. Já bych to utnul. Přátelé, mějte se krásně. Uctivá poklona Sebi. Doktore. A jak se jmenuje tam ten vlastně? Už ani nevím. Každopádně děkuji ti za šanci a věř, že tě nesklamu a ukážu ti, že jsem posílal pro tenhle tým. Rozhodně si. Já ti věřím. Díky. Blahys. Díky za ten zápas. 100%. I vy se těšte. Tak daj.
V sobotu na show zničím ty dva parchanty, co tady KSK a mě neustále ponižujou. Proto já ty dva bastardy utluču k smrti. Pojď ty bastardy. Tak já tě, bastarde, vole. Rabíne, nevím, jak se tam u vás v Zapadákově vítáte, nevím, jestli si tam koktáte prdel navzájem, nebo jak to děláte. Jedenáctého 7. Zrádky Žižkov. Tak Na nového šampiona. na nového šampiona. Kde pak ho máme? Myslíš, že nedorazí do konce ani na podpis smlouvy? Já jsem si myslel, že Vítej mezi námi, Primy. Netvař se tak překvapeně. Muselo tě dojít, že tě tohle čeká. Trošku netradiční prostředí chápu, obvykle jste zvyklí vyřizovat tyto záležitosti v ringu, ale chtěl jsem tomu dodat určitou oficialitu, chápeš? Prosím, posaď se. Jo, kdyby si chtěl dát něco pití, posluš si. samozřejmě. Pánové, proč zase otravuješ? Proč? Pánové, víte oba, proč tu jsme? Nedávný incident, který jsme si už my dva, jak věřím, vysvětlili, mě přiměl k určitému kroku. Chci, aby se zápas, který jsem vyhlásil, zápas do posledního dechu o titul VCV šampiona, opravdu odehrál Primy. A máš pravdu, tak úplně ti nevěřím. Musíš si získat zpátky mou důvěru. Není se čemu divit, viď? Myslíte vážně, pánové? To myslíme naprosto vážně, doufám, že ti nevadí. Myslíš si, že mě dotáhneš sem kvůli tomu, abych ti podepsal nějakou kravinu? Tebe nějakým způsobem rozčiluje, že musíš podepsat smlouvu, kterou se zavazuješ ke své povinnosti nastoupit s RJ Goldou na zápas? Myslíš si, že to je něco nepřípustného? Podepsat smlouvu o zápas? A řekni mi, co bylo pro mě RJ Goldu mít zápas na Žižkově? Víš, co mě opravuje? Mít zápas na Žižkově. To, že ty jsi podrazák a každý týden tady utíkáš. Co by měl utečet od silnice někam do Kauflandu? Nebo do Teska nakupovat? Mě už tohoto nebaví. Já chci zápas. Já nechci zápas, já chci boj do posledního dechu. V Praze na Žižkově. A pamatuj, když ty nenastoupíš, tohle ti mizí z rukou. A víš, co chci já, Goldo? Já chci, aby jsi zmizel z mýho života, zmizel z VCV. A víš proč? Protože po
pořád jenom slyším, jak jsi ufňukanej. Já jsem prohrál titul. Tohle, dej mi titul. Primi, chci titul. Primi, Teon nedává nikomu titul. Teon dává příležitosti. Teon vyhlašuje zápasy. Tak by si měl to rozmyslet. Proti komu tady stojí. Primi, za prvé, ty nemáš právo tady někomu říkat, že je fňukánek. Protože jemu se ještě nikdy nestalo, aby nastoupil do ringu. A Primi, uvědom si jednu věc. Ty nejenom, že jsi nenastoupil do ringu, dobrá, OK, každý může mít slabou chvilku, ale ty jsi udělal něco mnohem horšího. Z pozice manažera ti můžu říct, že to nejhorší je, že ty jsi zklamal fanoušky. Ty jsi zklamal fanoušky svoje. Ty jsi zklamal fanoušky VCV Original Wrestlingu. Primi. Mě žádný fanoušci nezajímají. Mě zajímá tohle a to, jak RJ Golda zmizí. Už dost keců. Museli jsme tu podepsat smlouvu na zahrádky Žižkov. Pamatuj si, co jsi udělal na Mělníku. Na Mělníku! Vyhrál jsem tenhle titul. Oprávněně jsem ho vyhrál. Podal jsem ti ruku, tak jak jsme si řekli. A co jsi udělal ty? Dal si mi hlavičku přímo do obliče. Potom v Kolena online se mi přišel omluvit. Koldo, mrzí mě to, jsme kamarádi. A opět si mě napadl ze zadu a začal mě mlátit. A ty se pořád divíš, Koldo, ty se furt divíš. A na konopáči si zapáš parku maskovaných buzíků. Myslíš si, že jsem tak blbej, že nevím, co děláš? Že jsi opět poštval někoho proti mně? Ale mě už tohle vážně nebaví. Poslední kapka byla to, jak na Dřevence zazněla tvoje písnička. Já už jsem se těšil, jak ti tu tvoji červenou hlavičku budu drtit. Ale ty jsi opět nepřišel. A nepřišel jsem z důvodu toho, že jsi mě zvrátil do kolounem. Takže ti říkám, že do Prahy už přijdeš. A to zaručíme tohle smlouvu. Primi, máš s tím nějaký problém? Chystáš se snad do Prahy nenastoupit? Co bych tě řekl, že jo? Čekal jsem cokoliv, Primi, ale něco takového. S tímhle božákem. Ty jo, ne. Podepiš tu zasranou smlouvu a sobotu se uvidíme v Praze. A přivej si třeba Mohamada Alího. Je mi to jedno toho. Nikdo ti tentokrát nepomůže. Pamatuj si, Koldo, že tímhle podpisem. Podepiš to. Tímhle podpisem si spečetil svůj konec. Jsi vynikající zápasník, tohle nemáš zapotřebí. Na. Smlouva je moje, Koldo. Dokázal si. A tohle bude moje na zahrádkách Žižkov.